ukaž, co tam máš. No, samé letní věci, to nebudeme potřebovat. Přijeli jsme na Bílou a tu jsou nějaké dětské závody. Ani je tady hezky. Taky, Pavle. Jo, až budeme mít pivo. Co, Radku, pojedem? Jo, ale nemám Gore-Tex, takže asi se na to vykašlu. Časy nám přeje, držím 3 kola, těšíme se. A ty to umíš. Řeka, jak je pěkně rozvodněná. Perfektní. Není špatného počasí. Jedeme, fajně nás to chladí, chlazeme i brzdy vodou, Špatně brzdí. takže nehrozí, že bychom dneska spalili brzdové destičky. Co to je toto? To je zrada. Já to nebudu riskovat radši. Začalo být jako hnusně. Tak prý jsme mimo trasu, říká Milan, náš navigátor. Konečně to má ten správný adventure. To kdyby nepršelo, tak je to nuda. No ty vole. Okay. No jeď. Co? Jeď. Mám jet? No. Já pojedu pomalu. Jo. Tak se rozdíš. No. Vidím to podobně. Jo, tak foť, no. Tak já jdu. Jo, Radek, postavme se ho vedle sebe. Já se asi vyčurám. Kluci, já jsem rád, že jsme jeli, co? No tak jo. No, půjďme tam sedět. To běž sedět doma na gauči. Jo. Nezažiješ doma. My jsme ještě staří, vole, poprdí. Zkusíme takhle. Co by mě... Jo, to bude lepší. A když tam nebudu, tak nevadí. Na to ještě máme čas, aby Jednu jsme ze zadu a jednu ze předu. na gauču v teple. Myslíš, že to dáš? Tak, to je širokáč, tak to by mělo být všichni. Jo. Já se... 1, 2, kontroluju, jestli tam jsme. Kontroluj to. Počkej. Tady něco voní. Ahoj. Tak dáme svaču lehkou, rychle? Můžem. Minuty? Může být. Ježišmarja, dívejte!
Rukavice nějaká spadla? Či to je? Jsem ti ji zachránil, aby ti ji nepřejel. Korando. Prý tam je nějaký Ježíš, říkal Radek. Opla, ty vole. Koukněte na to kapradí. Hezké. Pohoda s prstem v nose, ne? Jo, tak je to v pohodě? Jo. Tak, tyčinka Taky jsem dvakrát vycvak. s kofeinem. Přesně podle předpovědi, po 14. hodině. Tak, Jirdík navyselá je. Říká, že nás bude čekat, ne? I Tomáš, ne? Ale oni nebudou tady, ne? Ne. Na Bauer přijede. Sice Honza tam něco říkal, nějaký kroužek, že nás někde počká posílá. To zmizel Milan. Ale je Milan. Já bych se taky klidně zdržel. Já nespěchám. Jak je vidět, tak sál byl nachystaný na sraz dobytkářů, kteří tam měli své 50. výročí. Dali jsme si něco dobrého k jídlu, pití, no a takhle málem někteří dopadli. Kolem přehrady Šance jsme se vrátili zpátky k hotelu na Bílou, večer sauna, dobré jídlo, dezert, bojová porada, ráno pak snídaně, zbalit kola a jedem domů. Ne, jakože dnešní ráno vypadá dobře. Jak tam napsal, jak Honzovi napsal, Peťo. Milane, teda Honzi, vem si nepromokavé, vole, bundu, kalhoty, nebo